Čau lidi, já vás vítám u nový série na svém kanále a dneska se podíváme na hru Resident Evil 2 z roku 2019. Ano, už jste možná uhodli, jestli se divíte, tahleta hra je možná doopravdy hrát, bo tuhletu hru je možný doopravdy hrát ve virtuální realitě. Je to, v podstatě to funguje na bázi, že si stáhnete nějaký programek a on vám tam běží, dohodíte si ještě nějaký knihovny prostě do složky, kde máte tu hru uloženou a tahle ta hra vám pojede prostě v brejlích. Já mám konkrétně Valve Index a doopravdy tady budu moc používat i Knuckles kontrolery, což je fakticky super, jako z první osoby prostě Resident Evil 2 ve virtuální realitě. Už jsem to hrál a je to fakt krutý. Ale lidi, pokud mě neznáte, moje jméno je Egon VR a jdeme na to. Tak, dáme si novou hru za Leonka samozřejmě a jelikož já jsem normý, tak to dáme na standard obtížnost. Můžete si nastavit i ty cutscény, aby byly třeba z první osoby, ale proč byste to jako sakra dělali? Jo, jen je samozřejmě problém v tom, že to je prostě 2D hra, která se rovnou dává prostě do 3Dčka. Takže je to extrémně náročný na hardware. Já mám teda RTX 3070 a jako ta to nedává. Budeme to hrát prostě na médium, protože já to neutáhnu ani bez natáčení, jo, v nějaký slušný kvalitě. Ale fakt se máte na co těšit, až tady bude ta úvodní scénka na té benzínce, tak to budete jenom čučet. Jo, jen jsou prostě útržky těch cutscén, kdy uvidíte prostě do země na chvilku, jo. Jo, jako není to dokonalý, ale je to prostě neoficiální věc. Jo, je to prostě mod nějaký, který nějaký týpek udělal. Takže já si myslím, že super, jestli takhle budeme moct hrát každou hru, která vyjde klasicky na počítač té virtuální realitě, hele, tak to bude úplně pecka, protože očividně to možný je. Jenom vtip, jo. Jo, tohle to se občas stává, tyhle ty vtipné věci. Ten vtip dopovím za chvilku. Jo, jsou tady blbý věci, kdy vidíte Leona, jak třeba jde přes texturu. Teďkon to bude vtipný, jestli to bude stejný, jako když jsem to zkoušel poprvý. Jo, má to trošku vedle tu ruku. Ano, přesně tak, tohleto. To se tady prostě bude stávat, ale... Je to prostě Resident Evil 2 ve virtuální realitě. A teď to uvidíte, jo? Jo, teď jsme se dostali do první osoby a fakticky můžu, hele... mi najal ten mod, jo, nějak. Zajímavý. Můžu tady totiž malinkatý okýnko, který vám jede a prej to jde zpřístupnit nějaký v té virtuální realitě. Ale lidi, Resident Evil 2 z první osoby ve virtuální realitě. No není to cool. Hello?
Anybody there? Something's not right. No, to není, to máš pravdu, ale jaká je výhoda té virtuální reality, tak je to, že můžu takhle volně hejbat tou baterkou. Pistoli ještě nemáme. Hele, ale je to úplně jiná atmosféra najednou. OK, tak něco je tady. Možná se omlouvám za budoucí malinkatý sekání, to tady prostě bude, jo, aby ta hra nějak vypadala. OK, to je fakt jako... Dobrý? Ještě? Dobrý. Tak máme ho tady. Tady je jenom ten klíč, který sebereme. Jasně. Jen je trošku těžký ovládání toho inventáře, jo. Uděláme to jinak. Ježíš, já tady furt nemůžu. Jo, můžu. Dobrý. Oh, už jsem se lekl, že ne. Jo. Ne, děkuju. Kolem tu stoprda proběhnem. No tak, Leone, Leone, jdeme. Jo, Claire je tady. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Holy shit. No, jeďte. Come on! Get in! Hold on. Dobrý, úvodní scénka za náma. Jen to nejhorší, Leone. Jen to nejhorší. Tohle to samozřejmě není jako jo, virtuální realita. To je i přede mnou plátno, jako byste byli v kině. Ale zase je to vítaný, protože tak přesně takhle, jak vidíte tohle, tak takhle vypadá drtivá většina cutscén. Ve VR-ku. Jo, že prostě máte takhle promítnutý plátno a naserte si svým způsobem, že jo. Jenomže tady je to special, že máte prostě vlastně všechny cutscény, že jo. Jo, ve 3D, což já jsem z toho úplně hotovej. Jo, a ten vtip, abych dopověděl, co se týče té grafiky. Zkoušel jsem to hodit na ultra detaily, protože většinu her zkouším jako první na ultra a od toho se odvodím, jo? Že třeba ve finále to hodíme jenom na vysoký a natočím to na vysoký, aby to bylo stabilní. Tady to po mně chce, abych měl 13 giga grafické paměti. Attention all citizens. Due to the citywide
13 giga. Já mám RTX 3070 8 gigovou a nebude na to stačit. Jo, jenom jako pro info, abyste věděli, tak Half-Life Alyx prostě korunní klenot, že jo, her na virtuální realitu, tak ve finále jako na to ultra bych rozjel, na to ultra jsem rozjel, jen ne s natáčením. Jo, občas můžu takhle jako vykouknout z textur, ale to je ta krása na tom, že jo. Jo, jinak vidíte, tak stíny jsem samozřejmě vypnul, protože ty jsou extrémně náročný. A hlavně ten týpek, co dělá ten mod, ta sám psal. Dopovím to potom. No. Ne. Prostě jdeme. Baterku nepotřebujem. Prostě běžíme, hele. Nebudu plýtvat drahocenou municí. Ježíš Maria. Ona se tady vlastně jde tamhletou uličkou. Ho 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 ho. To by byl průser. Jo, zřejmě jak tady teďkon běhám, tak se to seká trošku. Za což se omlouvám, ale tuhle tu počáteční scénu je fakticky dobrý jako proběhnout, jo. Já se tady nechci ani extra zdržovat. Jo, přesně, tady už je ta stanice, to je super. Necháme tohodle toho projít rychle. A my jdeme. My jdeme. Musíme je džukovat. Tak, pohoda. A jdeme. No, my jsme se dostavili do práce. Dostavili jsme se do práce. Tady loot není samozřejmě. Proč by taky byl? No. Náboje, děkuju. No to uvidíme. Musel jsem vypnout veškerý krávoviny, jako třeba odrazy světel, motion blur a tak dál, to jsem prostě všechno musel vypnout, aby to vypadalo tak, jak má. Není problém, Leonku.
My si tady hnedka do bedny už dáme teda tenhle ten klíč, co už vůbec nepotřebujeme. OK, a dáme si asi i sejvíček. Jo. To si nechám nahoře. Já jsem to chtěl otestovat, pořádně tu hru. Takže jsem to dohrál vlastně, že v ten moment, co vylezete z toho podzemí, jak tam máte ty psy. A už se tady má zjevit pan X, Tyrant. Tak, dobrý. Já vždycky po té cutscéně musím... Wow. To se omlouvám, to se občas stává. Fuse. To bude vlastně tady napříč, takže... Sem se ještě vůbec nedostanem, co? Ne. To je z druhé strany. To je pouze z druhé strany. Jo, máme to. Neboj se, Leonku. Dobrý. Jo, tady je světlo. To pustíme, proč ne? Je tady nějaký loot? Ne, není. To ovšem ale rád neslyším. Jo, ještě trošku s ovládáním problém, jo. Ten postoj tady měníte taky z toho sprintovacího postati do toho střelného. A když sprintuju, tak nemůžu střílet. A dělá se to tak, že vlastně musím uchopit silou ten pravý ovladač. Jo, voda, ta nevypadá moc jako reálně. Je to ale pro dobro grafiky. Tak. Tady by měla být lékárnička, co? Přesně tak. Rychle do inventu. Tady je co? Jo, plnej hajzl. Okidoki. Máme tady už nějakýho neposlušného zombáka. Jesus. Vypadá to, že ne. Neboj. Jo, ve virtuální realitě to vypadá pěkně hnusně. Jo, jen to očividně není asi úplně v měřítku, že mi přijde, že Leonek vypadá, že má 1,50 m. Ale dobrý, jako. Budeme střílet. Padneš? Padne. Super. No OK. Já kolem nich nechci jako moc plejtvat náboje. Nechci kolem nich moc plejtvat nábojema. My vlastně musíme za Marvinem, co? Dobrý. Co se dá dělat? Pojď, Marvine, vytáhni mě.
aspoň, že to bylo vidět. Thanks. Marvin Brenner. Leon Kennedy. There was another off strike. I couldn't. Here. I'm sure you did what you could, Leon. Does anyone know what started this? Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Okay, Lieutenant. I'm ready. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to a hospital. No, no, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I'd just slow you down. Now, you'll need this. I can't take him. Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out, or you run. Got it? Yes, sir. Jsme dostali hnedka nožíček. Super. Tak, už můžu měnit? Dobrý. Jo, my tady budeme hledat ikon ty tři medailony. Okidoki. No ale, jelikož já jsem to teďko nahrál. Tak budeme dělat, snad tady není klíč, ty vole, odsaď. Protože já si pamatuju tenhle ten, v tom waiting roomu ten kód. Dobrý. Tak, green herba. Pohoda. Schválně, jakýho mám pamatováka. Ne, to je úplně špatně. Jo, přesně. Musíme. Takhle. Je to tam? Pamatuju si to. Tak, budete dělat, že jste to neviděli. Jasně. Tak, to máme hnedka upgrade na Matildu. Co na nás čeká? Tady ještě. Jo, to je nějaký ten guidíček tady jenom. Nic víc. Tady už budou všude potřeba klíče, takže nemusíte se bát. To bylo výjimečný. Do té doby, dokud nebudeme zase kolem nějakého sifu nebo skřínky. Protože to poslední, co chci dělat, tak je procházet to celý na xkrát, jo. To nechci prostě. To fakt nechci dělat, takovýhle věci. Já se pokusím chodit pomalu. Ono je to lepší. Je to takový mírnější na tu grafiku. No, my si to tady uložíme. A jdeme se ještě podívat dál? Dobrý. Tak to bychom měli.
Mám přesně jeden náboj. To by bylo blbý, kdyby tady žádný nebyly. Ono možná nebude od věci zkusit použít ten nůž. Jo, já to budu procházet víc jako pomalejc. Jo, to bude ten extrémně hezký pohled. Jo, jo. To se ti určitě jenom zdá, Leone. To se ti určitě jenom zdá. Jo, prkínko ještě nemáme. Aby jsme to tady všechno pozavírali. Bohužel. No. Můžu se uklidňovat tím, že tady ještě nebudou žádný likři nějakou dobu. To nechci. To nechci. Hele, náboje. Výborně. Budeme je potřebovat. Hodně velký míře. Tady je mapka. Výborně. Jo, na recepci jsem zase nechal Green Herbu jako minule. No tak to je teda bomba. Jo, a to nemáme ještě. No tak to můžeme jít. Měli bychom jít jinými slovy. Malinku. Jo, on má pod sebou taky munici. Super. Nechceme tím plejtvat. Tamhle to je zamčený. Tak, potichoučku, co všechno můžeme otevřít? Tu si děláš srandu. Son of a bitch. Ne. Dobrý. Tak, 1.02, ne, tyhle ty přesně ne. 1.06, 1.09. Tak. 1.06. Výborně. 1.09. Paráda. No a co dál? 1.0 tyhle ty nic. Jo, film, super. Prosím, hlavně ať nelezou sem znova. Prdele. Já ho tady oběhnu. On neví, že jo? Nebo on ví? Oni jsou dva, jo. Oni tady jsou oba. No tak to je pěkně blbý. Nebudeme víc plýtvat, prostě je oběhneme takhle. Prostě je oběhneme takhle.
Ne, jdeme do Darkroomu prostě. Tak, Green Herba. To nestihnu, co? Ho, stihnu. Ho. Naser si. Super. Tak to jsme se postarali hnedka o tohleto okno. Tak, skřínky. Proč jsem to takhle udělal? Nakombinovat s tímhle. Zkombinujeme rovnou i ty kytky. I to hulení. Gunpowder, výborně. No, ale už by to chtělo prostě asi jako... Jo, tady se naučíme kombinovat ty kytky, to je bomba, to já už ale jako znám. Důkazy, jasně. Tak, no a my si tady vyvoláme ten film, no. Jo, to je ten King tady. Super. No, střelný prach ještě potřebovat jako samotný nebudem. Nebudeme potřebovat ani jako tohleto léčení zatím. A tady chci mít co nejvíc volno teďkon. Teďkon, když dovolíte, potřebujeme ten klíček modrej. Takže já si to tady savenu. No, my jsme zatím udělali pěkný progres. Ale, máme ještě půl hoďky. Já to chci roztáhnout zase na hodinku. Jelikož to chci takhle roztáhnout, tak my půjdeme ještě nahoru. Prolezeme to ideálně. Ideálně to prolezeme co nejvíc, já se fakticky chci co nejmíň vracet. Tak, nakombinujeme. Jo, máme toho docela dost. Počkej tam, v klidu. Dobrý. A tady červená kytka. Jo, nic. Nic, OK. My se podíváme tady na záchody. Tady ještě nemáme ovládání odsáď. Ty vole. Oh. Ježiš, tenhle ten jumpscare mě vždycky dostane. Tak. Pohoda, náboje do broky. Super. Na další náboje do broky. Nic. Jo, to je ten portable safe a k tomu hnedka... Povídání. Jo. No tak mi ho rovnou otevřem. Co na to říkáte? Tak. Ne. Ne. Jo, to je teda bomba. Jenom pár. Ne. To je tenhle. Bože. Tak, easy business. No, to máme hnedka jedno tlačítko. To je super.
To je pecka. To je pecička. Protože my znova půjdeme... My znova půjdeme spodem. Jenom jako první tady musím nějak projít kolem tohohle toho zombáka. Zkusíme to knifem. No tak. Už je po něm? Vím, že nic nevidíte, to se omlouvám. To se omlouvám, ale šetříme munici. Tak. O, paráda. To je munice najednou. Jo. To si taky snad pamatuju. Pamatuju. Paráda, pohoda. Náboje do magnumu. Jo, ale to jsem trošku tyjo... Hehehe. Jsem trošku nedomyslel. To už nemůžeme kombinovat. To je teda super, no. To je fakt jako pecka. No tak se zbavíme, no, tyhle ty kytky červený, co se dá dělat. Tenhle ten klíč tady jako nenechám. A teoreticky můžeme jít tamhle přes knihovnu, ale proč bych to dělal? Proč bych to dělal? Na to ještě není čas. Já totiž si nejsem úplně jistý, co přesně vlastně naštve ty likry, jo? Že jako ty likry by tady začaly chodit. Já doufám totiž, že to není tam, nebo takhle, myslím si, že to je ten medailon. To je na, u knihovny. Ale to by bylo přece docela blbý, ne? Jako. To by bylo docela jako smutný. Protože nemáme broku. Nemáme v podstatě jako nic. Ten klíč si necháme, to léčení. Hele, já se nejsem jistý, že by bylo jako teďkon vůbec potřeba, jo, takže čím víc volného místa, tím líp. Tak, zase uložíme. No a pokračujeme. Vrátíme se tady k tomu tlačítku. Ty vole, oni jsou tady oba. Dobrý, ale nějak záhadně si mě vůbec nevšimli. Tak dáme 102. A 202 tady je. Já se nepamatuju ty ostatní. Já chci potichu. 202. Nic. 203. 208. Jo, 208. Takže 208. Tu nějak nenápadně šlohnem. 208. Jasně. Tak. Potichu, nechci je naagrovat na sebe.
To chci, to potřebuju. Už to hodně potřebuju. No tak. Tak, střelný prach. Tak, OK. Teď jdeme do West Office. Wow, sorry za nějaký divný věci, co se tady teď dějou. Klidu, jo, prosím. Tak, nakombinujeme tu munici. Tady je safe, já si možná pamatuju i do tohohle toho safeu. Tak. Myslím si, že to bylo 9, 15, 7. Jo? Ty vole, mám pamatováka? Paráda. Prosím lidi, nestěžujte si, že jsem cheater. Oni nevědějí, že ne. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že fakt netuší. Tak, reportík. To jste určitě viděli, ale pokud ne, tak si to stopněte. A můžete si to přečíst. Tak, já si otevřu tady ten svůj stůl. Jasně, první si musíme zapamatovat jména, takže kód se skládá v podstatě z iniciálů křestních jmen kolegů. Tak, první je Ned. Druhej ale, to musíme zjistit. M, R, G. Dost. Tak, dobře napenetrovaný. No tak, to jsem nechtěl. Tak první rozkočená hlava, super. U jednoho zombáka míň. Co to bylo? G. Grm. Tak, přebito. No tak. Jo. Jo? Tak to bychom měli. Tak. High capacity mag, super. Jo, tak to máme tu Matildu už docela jako... Co si budem? Tady je ještě něco, nějaký psaníčko. Jo. Pecka. Není tady, je tady skřínka, co můžu otevřít? Náboje do pistulky, pojď mi. Bomba? Je tady ještě něco? No vypadá to, že ne. Vypadá to, že ne, tam toho chudáka necháme křičet. Jo, cutscéna. There you are. Come here. Take a look. Yes. I knew she'd make it. Oh, you know her? Yeah. Name's Claire. I came into town with her. You can get to that courtyard. Through the second floor. East side. I'm on it.
Thanks, Lieutenant. No. Ještě nepotřebujeme úplně hantit ty medailony. Ještě si totiž nepřipadám tak moc set. Ale možná stihneme i tu Claire, tyjo. Já tady chci do té... No tak. Do knihovny. Protože v knihovně... Máme tady tu červenou knížku. Jo. Já jsem věděl, že to nestihnu. Ten má kudlu. Super. Nic dalšího cenného už nemá. No hele, ale když už jsme tady. Tady nahoře. Jo, tak tenhle ten ne... Jo, že z ničeho nic prostě to takhle nedává. Jo, on je vlastně dole, co blbnu. On je dole, ten medailon. Ona o mě ví. No tak jdi. Leone. Tak. Officer's notebook. Tohle to je jednorožec. Ryby, škorpion, váza. Počkáme. Ryby. Škorpion. Váza. Super. No tak. Jsem nechtěl takhle. Už máš dost? Já jsem ztratil ten... Wow, Leone, já ti nepotřebuji vidět takhle do hlavy. Co bylo vlastně tady? Já si to moc jako nepamatuju. Jo. Nic důležitýho. Okidoki. Zůstaň, hochu. Tak. OK, tak to bychom měli teda rovnou... Jo, tady je druhej vlastně. No tak už rovnou fixneme i tenhle ten. Když už to teda děláme. Lev, obilí, tak. Ježíš, ten odraz, tyjo. Lev, obilí, a tenhle ten, tak. Tak, tu už máme dva medailony. Samozřejmě to všechno sebou tahat nebudem. Já si totiž myslím, že když půjdeme okolo Claire, tak půjdeme zároveň okolo... Já nevím, proč je chci hodit sem. To je mi docela tady je spray celou dobu. OK, no, tak dobrý. Byl takový failík. Dáme tady dva rovnou. Tak. So Elliot was right. Yeah. The passage isn't open yet. Tu máme dva. Na ten poslední musíme vlastně do Star's Office. Já nevím, co se děje, to je jako bych ztrácel tracking, tyjo, jo. Úplně stejně se to totiž chová.
Já se pokusím nějak prostřinout tyhle ty momenty, nebo nějak zamaskovat. Moc to ale samozřejmě nepůjde, jo, takže to taky jako berte prosím trošku na vědomí. Tak, a modrý dveře jsou vlastně tady za tímhle, co? Jo, přesně tak. Modrý dveře jsou tady. No a tím už jsme dopoužívali ten klíč. To je super. Art room, přesně tak. Ale když už sem jdeme. Když už sem jdeme. Tak to vyřešíme. Jasně, červený šutr. To máme brokovnici. Jo, tady je ta ruka. Nejdřív potřebujeme vzít tu ruku. Nakombinovat ji s tímhle. No, a teď mu můžeme dát tu ruku s tou knížkou. Tak. Nepotřebujeme ji ale celou. Potřebujeme jen ten šutr. Potřebujeme zatím jenom ten šutr, nic jinýho. Tak, nic dalšího tady není. Jo, tady ještě nic. Tak. Jenom doufám, že tady nebude zombák nebo nějaký. Likr by tady být neměl, ale já jsem toho obdobně procházel na poprvý. A já jsem měl ty likry v podstatě docela pozdě, jako. Já jsem ani jako nějak extra nemusel chodit okolo. Jo, jakože bych se vracel prostě, to se mi určitě nestalo. No, tak ten to nepřežil. No ještě aby jo, že jo, jako s vrtulníkem narazit takhle do policejní stanice. To jako není dobrý. I'll be right there. Okay. Claire, ve vzduchu. Proč ne? It's so nice to see you. How are you doing? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Yeah. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time. Claire, I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. There, you need to go. Now. Okay. Let's get through this. Both of us. Oh, pistole tam nechala, dobrý. Okay. Marvin, we got a situation here. Máme, no. Je, to je blbý. Já musím zahodit ten klíč už. Jo, to je tenhle ten. Dobrý. Marvin, do you copy? Tak, to máme. Bolt cutry. Damn it. No, vy nejste hezký. Tak, už máme bolt cutters, to je super.
Ty vole, pan Wong. No tak. Tak. To bychom měli přebít. Zůstaň. Dobrý. Tak, bolt cuttery. Ty vole. Pan Wong zase, ty vole. Umřeš už? Hlavně ať prosím zůstane ležet. Ne. Já už nemám. Flashbang, bomba. Green herb. Nakombinujem. Ty vole, tady bude gunpowder ještě, co? A já ho nemám kam dát. Fuse, tu taky nemám kam dát. A to budu muset vzít navíckrát. Prostě nemám volný místo v inventáři žádným. Jo, ale můžeme se vyhýlovat. Gunpowder teda tady necháme. Potřebuju tu fuse jednoznačně. Ta fuse je prostě must have. Čteníčko tady není. OK. A tam je ten valve. Okidoki. Tak. Použijeme tu fuse. Dobrý. Tak, já bych potřeboval vyčistit inventář. Docela dost. Dobrý. Tak. Uložíme si tohle. A my potřebujeme tu brokovnici. To je trošku problém, protože to se nám bude trošku jako prát v inventu momentálně. My potřebujeme tu další klávesu. No ale na to se lidi podíváme příště. Tak já doufám, že jste se bavili u takovýhle otevírací epizody. Pokud ano, tak určitě dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, cokoliv, budu fakticky rád za všechno. Tady nahoře najdete odkaz na playlist na celou sérii. A my se uvidíme u dalšího dílu. Tak ještě jednou díky a mějte se. Čau.